Krásné příjemné odpoledne, milí žáci a milí posluchači takzvaně na dálku. Já jsem moc ráda, že vás mohu dnes přivítat na třídním koncertě pana učitele Pavla Hrice a mé maličkosti. Sice ten koncert neprobíhá úplně tradičně, musím říct, že to bude premiéra pro nás, pro všechny, takže doufám, že nám budete držet palce a že to proběhne všechno bez problému a že si to užijeme i takhle bez vás, bez rodičů, ale věřím, že to bude naprosto v pořádku. Nejdřív bych vám chtěla poděkovat obecně rodičům i žákům za to, že v covidové době online výuka nebyla úplně jednoduchá, spousta zvířat asi utrpěla ztráty na uších, ale myslím, že jsme to zvládli velmi pěkně, děti byly velmi šikovné, ač nám to technika občas znemožňovala, tak myslím, že ty hodiny byly fajn, já jsem si to užila v rámci možností. Přece jenom jsem velmi ráda a mnohem radši, že děti vidím osobně, že je vidím bez roušek a že si můžeme zahrát taky konečně naživo. A myslím, že mluvím i za pana učitele Hrice, který se s tím taky krásně popral. A velmi děkujeme za podporu a za to, že jste ty děti poslouchali i doma a že jste je podporovali. Dnešní okamžik je vlastně i takový výjimečný v tom, že budeme dětem rozdávat a předávat vlastně závěrečné vysvědčení za celý školní rok. Takže poprosím děti, až odehrají, tak hned neutíkejte, ale nezapomeňte se ještě od nás převzít vysvědčení. Tak, a já myslím, že asi nebudu zdržovat, všichni se těšíme na naše výkony. Začala bych Natálkou Taterovou, která chtěla zavařit i své paní učitelce a ze všech korepetitorů jsem prošla konkurzem právě já. Takže jsem ráda, že s Natálkou Taterovou, která vám nazvala svou flétničku, zahraje písničku Stála basa, takže si spolu zahrajeme i na klavír. Tak Natálko, můžeš? Tak, nestyď se, je to Natálky první koncert, je to naše přípravka. A zároveň poslední. Teď vás čeká nálož klarnetu a saxofonu. Takže další tři lidové písně pod naším okýnkem Běží liška a Cip cip cibulenka uslyšíte v podání Járy Švarce, který vám na saxofon tyto písničky zahraje spolu s panem učitelem Pavlem Hricem. Thank you.
Zahraje českou lidovou písničku Černé oči jděte spát. Která vám na klarinet zahraje opět spolu s panem učitelem českou ledovou písničku Čtyři koně jdou. Z prvního ročníku, která vám zahraje dvě lidové písničky, Jizlosenčtí muzikanti a Stála basa za doprovodu pana učitele Pavla Hryce. Mm-hmm.
Františka Ničeho, který byť je druhý cyklus, ale začal vlastně v pozdějším věku, takže hraje taky v podstatě pouze druhý rok, takže online výuka převážná ho neminula. A Franta vám na tenor saxofon zahraje českou lidovou písničku Andulko mé dítě spolu s panem učitelem Pavlem Hudcem. Thank you.
Terezku Sýbovou, která vám ve klarinetu zahraje od Wolfganga Amadea Mozarta moderáto spolu s panem učitelem Pavlem Dricem. Thank you.
samozřejmě zahrát na všechny nástroje, tak já bych pozvala Kubu Lobušana, který si se mnou zahraje od Georga Friedricha Händla Pochod spolu s panem učitelem Pavlem Hricem. S variacemi spolu s panem učitelem Pavlem Hricem. Thank you.
skončila tzv. Líheň našich online žáků a přijdou i děti, které zažily i normální běžnou výuku. Já doufám, že se k této výuce vrátíme co nejdříve. A ráda bych pozvala Vicky Štysovou, která vám na saxofon zahraje od Georga Friedricha Händla Bude spolu s panem učitelem Pavlem Hricem. Thank you.
pozveme k němu Lenku Fischerovou, která vám na saxofonu zahraje tradicionál Michael Round the Bold Ashore.
jsme už neslyšeli, ale teď ho uslyšíme na klarinet, a to v podání Matyáše Pecka ze 6. ročníku, který vám spolu s panem učitelem Davidem Maškem tuto věc zahraje. Se nám dostala na plzeňskou konzervatoř, takže gratulujeme ještě takhle veřejně a přejeme mnoho štěstí a muzikantských zážitků. A nyní vám Johanka Havránková spolu se svým panem učitelem Pavlem Vicem, který bude hrát první klarinet, zahrají koncert pro dva klarinety. První je tu Allegro od Felixe Mendelssohna Bartholdyho. Na klavír doprovodí pan učitel David Mašek.
právě na tady nekdo. Určitě ho ještě budeme potřebovat. A nyní bych ráda vyzvala Tomáše Vodlenu, který si půjde pro své druhé vysvědčení, tentokrát za fagot. A zahraje vám od Karla Maria von Webera Zbor myslivců a od Anonyma sonátu F-dur první větu Allegro. Spolu s paní učitelkou Anou Nedvědovou.
přichází čas komořin. Musím říct, že komorní hra v online době byla velmi výživná. Bylo to velmi jako inspirující pro všechny strany. Nicméně jsem ráda, že už se můžeme všichni sejít tady spolu a neladit spolu. Každopádně aspoň je to ve stejném čase, takže ještě jednou jsem moc ráda. A ráda bych pozvala klarinetové trio Trionádo, které je původně ve složení Vojtěch Míček, Kateřina Mašindová a Veronika Látová, ale ta se žel nemohla dnes zúčastnit, takže se pokusím neskazit trionádu výkon. A připravili si pro vás od Otmara Máchy ze souboru 7 kousků třetí a první část a od Georga Friedricha Händla téma z oratoria Juda Makabejský. Můžete, nebojte se.
Matyáš Kecevka a Robin Koňák a zahrají vám od Antonína Dvořáka slovanský tanec číslo 2 Allegretto Scherzando.
s vámi chtěla rozloučit, ještě jednou poděkovat za to, že jste s námi byli i u online výuky. Já vám přeju krásné prázdniny, odpočíte si, hlavně od těch počítačů a cvičte, snad se nám to bude hodit další školní rok a přeji šťastnou cestu na dovolené a hlavně hodně zdraví. Děkujeme.